Tak toto jsou desetidenní kuřátka, teplota je tady 27,5 stupně. Už tam mám vyměněnou žárovku, jsou tam už jenom ledky, tak aby to co nejméně hřálo. Přesto ta teplota je vysoká, nebo je kolem 27, protože si to ty kuřátka zahřívají teď už sami. Takhle opravdu ve velkým rychle rostou křepelky. A rozpívají. Toto jsou desetidenní kuřátka. Z ledově už jak dospělá křepelka, velikostně samozřejmě menší. Jenom aby bylo vidět, jak je velká, dám do ruky. Takhle vyrostlo opravdu kuřátko za 10 dní u křepelky. Křepelka je prostě malý zázrak přírodní. Když si vezmete, že za 20 dní se můžou objevovat první vajíčka, za 30 dní je pohlavně dospělá, tak je to opravdu, a běžně snáší pak, tak je to opravdu malý zázrak. Se slepičkama se to třeba srovnat vůbec nedá.